Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Radek Koten, předseda Bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky za SPD. Pane Kotene, já vás tady u nás vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. My jsme se už domlouvali, co si budeme zalhávat, a takovým tématem bylo, tím prvním tématem, dostaneme se k více tématům, ale tím prvním tématem bylo dlouhodobé poškozování, úmyslné poškozování a dehonestování SPD, a to už od voleb do parlamentu v roce 2017 ze strany média, které se nazývá Alternativou. Jak se na to díváte vy osobně jako člověk, který má s SPD na starosti bezpečnost, a jak se na to díváte jako člen hnutí, které tam je neustále napadáváno? Víte, ta poslední kampaň, která se proti nám rozjela, tak bylo zvláštní, že byla vysoce selektivní, a to pouze proti SPD a proti panu Ondráčkovi z KSČM. SPD tam tedy bylo akcentováno daleko více, a přitom ta poslanecká předloha toho zákona nebo sněmovního tisku číslo 669, takzvaného nadstavového zákona, tak byla vlastně připomínkována a tvořena poslaneckou iniciativou skutečně napříč politickým spektrem, kde bylo podepsáno všech 9 parlamentních stran. Tady ta varianta samozřejmě byla z toho důvodu, že všechny parlamentní strany napříč politickým spektrem, tak skutečně tady na tom našla shodu. A bylo proto velice zvláštní, že SPD je taháno takovým bahnem, a na ty ostatní strany v podstatě, ať to byl Novinky, jakoby Právo, nebo i Dnes aktuálně, tak v jednotě a v jednotném šiku s AE News v podstatě byly naprosto téměř ne totožné, ale se stejnou tematikou. Očernit SPD chce zakázat domobranu. Skutečně na tom není absolutně zbla pravdy, naopak my chceme posílit ty domobranecké spolky, protože má to zásadní vliv na bezpečnost v České republice a my potřebujeme, aby nám někdo dělal braný výcvik. SPD to měla samozřejmě dlouhou dobu v programu a konečně se nám to podařilo dostat v nějaké formě na bázi dobrovolnosti do verze zákona o zbraních, takzvaného nadstavbového, a právě my potřebujeme, aby lidé, například teďka z poslední doby případ Jesenice. Policie bohužel má podstav v hlavním městě Praze zhruba 15%, takže my zde máme 85% tabulkových stavů policistů. A teďka je jasné, že ty kriminální živly, které tam páchají trestnou činnost, tak samozřejmě na to spoléhají a bohužel mají zatím nad policií České republiky navrch, protože pracují velmi operativně a vykrádají naprosto drze i domy, kde spí ten majitel nebo majitelé toho domu. Takže toto je přesně ta situace v případě, že tento zákon bude schválen, a včetně teda těch dalších zákonů, které na to navazují, tak bude možné ve spolupráci s ministerstvem vnitra, s policijním prezidiem nebo s nějakou služebnou policie se dohodnout a může nějaký takový spolek tam právě vykonávat nějakou hlídkovací činnost a na základě toho potom zavolat třeba policii České republiky. Takže je to právě naopak, my posilujeme tu bezpečnost tím. Já chápu, že stát by měl zabezpečit sám o sobě bezpečnost českých občanů, ale bohužel, jak vidíme, tak policistů je trvale podstav. Někdo by za to skutečně měl nést odpovědnost. Tady v první řadě si myslím, že je to v gesci ministra vnitra, takže by měl udělat pro policisty nastupující takové podmínky, aby ta práce byla zajímavá a aby se k policii hlásilo víc lidí, kteří by chtěli pracovat u policejních složek. Ale to bychom toho chtěli asi moc. Takže říkám, tady ten zákon má primárně podpořit
takovéto, nebo možnost takovýchto hlídek, v kterých mohou být dokonce i bývalí policisté, mohou tam být bývalí členové justiční stráže nebo vězeňské služby. A to jsou lidé, kteří prodělali výcvik a ví, jak ze zbraní zacházet a dokonce ví, jak funguje ozbrojená služka pod ministerstvem vnitra. Takže právě i z toho důvodu my chceme posílit tu bezpečnost tímto směrem, protože krizová situace může nastat, jak vidíme v Jesenici, už jí máme. Jo. Co se týká potom toho, jakým způsobem pracují média na základě nějakého sociálního výzkumu, tak to jsme si mohli v minulých letech vyzkoušet naprosto perfektně na Aeronetu. Mně bylo divné, že vždycky v období, které bylo někde mezi volbami, tak Aeronet v podstatě proti nám nic neměl, psal tak nějak jakoby dobře, že jsme jediná strana a tak dále. My jsme tedy svůj program nezměnili za celou tu dobu, snažíme se vždycky dodržovat to, co jsme voličům slíbili, ale bohužel vždycky těsně před volbami, ať to byly volby do obecních zastupitelstev, anebo to byly nějaké jiné volby, třeba parlamentní, tak v té chvíli se najednou z ničeho nic objevil nějaký skandál a ten měl za úkol nějakým způsobem odebrat několik stovek tisíc, možná, nevím, voličů právě SPD, protože já kdybych chtěl dělat nějakou subverzi a chtěl bych ovlivňovat dění v té dané zemi, tak si skutečně pořídím nějaké takové médium a natáhnu na něj co nejvíce posluchačů. Já jsem zažil i pořad České televize, která v jedné chvíli dokonce udělala perfektní reklamu Aeronetu, kde tedy v podstatě to bylo investigativní vyšetřování a zjišťování totožnosti VK a jakým způsobem tam putují peníze a tak dále, finanční toky, které tedy dárci poskytují. Bylo zajímavé, co zjistili, nezjistili tedy vlastně vůbec nic, ale byla, z mého pohledu to byla taková parádní reklama pro Aeronet, aby se na to tedy vrhli i další lidé, kteří třeba o tom médiu nevěděli. A já, pokud bych chtěl nějakým způsobem ovlivňovat veřejné mínění, tak bych to udělal naprosto úplně stejně, protože a měl bych ty možnosti samozřejmě. Ale je to takové to sociální inženýrství. Řeknete 90% informací, které jsou běžně k dohledání ve veřejných rejstřících, z veřejných zdrojů, no a pak k tomu přidáte, já nevím, ty 3-4% něčeho zavádějícího. Jo. To se stalo třeba i teďka ohledně té zbraňové legislativy a toho nadstavbového zákona, protože bylo tam zveřejněno video s panem Hamáčkem, který prezentoval nějakou verzi ministerstva vnitra a říkal, podívejte se, tak tohle to oni chtěli podpořit. Jo. Ale už nikdo neřekl B, že tato verze byla naprosto nepřijatelná, jednak pro poslance SPD a jednak i pro poslance z jiných poslaneckých klubů. A bylo to samozřejmě zpřipomínkováno a všechno bylo změněno, takže z té původní verze, neříkám, že tam zbylo jenom torzo, ale bylo to upraveno tak, aby všechny ty věci, které tam byly sporné a měly nějakým způsobem někoho postihovat, tak to bylo přepracováno tak, aby to skutečně postihovalo extrémisty. To znamená, že pokud někdo bude hlásat nějaký extrémní názor, třeba že vystřílí parlament a podobně a udělá to jako ozbrojená skupina, no tak to samozřejmě asi by nikdo nechtěl. Teď několik případů z poslední doby. Pan Novotný jako starosta městské části Praha Řeporie, tak prohlásil, že vyhlásí ruskou válku a pana Lavrova pověsí. V případě, že tento člověk by chtěl nějakým způsobem se ozbrojit a chtěl by vymáhat tyto své politické cíle, tak samozřejmě by to bylo špatně a nikdo z nás by to asi nechtěl, aby své politické názory prosazoval touto silou přes ozbrojené bojůvky, takže to nechceme a zrovna tak nechceme, aby například v Teplicích chodili hlídky šaria a prosazovali tam právo, že musí být ženy zahaleny a tak dále. Takže já si myslím pořád, že my tady máme svůj stát a měli by se tady dodržovat naše
jednoznačné zákony a ne, aby tady aktivisté převlečení za ombudsmana nám tady říkali, co máme dělat a bránili vlastně lidi, kteří tu jsou nelegálně, tak aby bránili vlastně ty lidi nelegální proti legálním obyvatelům v České republice, proti té většinové společnosti. Takže už tady to je jednoznačný vzkaz, vlastně, že takovéto věci tam skutečně není možné tolerovat a musí tam být jasně dáno, že prosazování náboženských a politických cílů skutečně nemůže být ze zbraní v ruce. Jo. Proto tam je i to velení ministerstva vnitra. Ono to tam není jenom ze zbraní v ruce. Vy jste vzpomenul paní Šabatovou, ta tam žádné zbraně neměla a přesto si... No tak nemá samozřejmě, ale to prosadila. Už je to úřad ombudsmana, to se dostáváme trošičku někam jinam. Mm-hmm. No, další věc, vy jste zmínil také ty policii šaria, no ono tam v těch Teplicích těch Arabů už je 8,5 tisíce. To už je takové malé okresní městečko, se dá říct. No a já si pořád myslím, že žijeme v České republice a měli by zde platit skutečně naše české zákony a ty bychom měli vymáhat dodržování českých zákonů a ne je ohýbat k nějakému jinému právnímu systému, protože tam žijí obyvatelé zrovna z jiné části světa. Jo. To mi připadá skutečně na hlavu a toho bych se skutečně nerad dočkal. A už jsme se toho dočkali, protože právě v případě té školačky, té, která zahodila několikrát doklady, aby neměla nic, tak ona s tou ředitelkou školy se prohrál soud, zapravdu ředitelce, ale nejvyšší správní soud, to úplně o 180 stupňů otočil a řekl, že kromě těch odborných předmětů ona může ten šátek mít a tím pádem v podstatě odstartoval proces islamizace našeho školství a České republiky. Tenhle ten nejvyšší soud, mě to teda velice překvapilo. Ale zeptám se jinak. Všechny spolky, já teda vím jenom o čtyřech, to byly ta Liga Líbe, ještě jeden, potom to byla Národní demobrana, která vydala prohlášení Markem Obrtelem a Československí vojáci v záloze, tak přivítali tu iniciativu poslaneckou, především SPD, na vzniku tohoto nastavového zákona, na prostém rozdílu od toho, co předložil pan Hamáček. Na druhou stranu zemská domobrana už, jakmile se dozvěděla tu první verzi, tak se rozpustila. Mnoho lidí se mě ptá a tvrdí, že pan Radovan Vích tady citoval z toho zákona a z důvodové zprávy v pátek a oni potom psali, důvodová zpráva přeci není zákon. Pane poslanče, jak to teda s tou důvodovou zprávou je? Proč se píšou důvodové zprávy, jestliže to není součástí vykonávání toho zákona? Já se domnívám, že je, ale vy jste odborník. Víte, ta důvodová zpráva tam je právě proto, aby soudy byly schopné ten návrh zákona vykládat v nějakém smyslu. V případě, že je to napsáno v důvodové zprávě, tak samozřejmě všechny ty argumenty, které tam jsou uvedeny a je to tam vysvětleno, proč to tak je, proč je napsán ten zákon tímto způsobem, tak je samozřejmě součástí toho zákona. Není to tedy tak, že ta důvodová zpráva by tam byla pro srandu králíkům a ten zákon by byl jaksi úplně bezzubý, ale k něčemu se ještě dělají takzvané prováděcí předpisy, které jsou například v daňových zákonech, aby například podnikatelé věděli, jakým způsobem mají používat ty daňové předpisy, ten účetní mzdový, který dělá například mzdy, tak tam má potom napsáno, jakým způsobem se to má dělat, a i když zákonu to je, ale není to třeba v důvodové zprávě. A právě tady ta důvodová zpráva, která tady je napsána, tak ta má vlastně zpřesnit ten výklad těch paragrafů, protože ty paragrafy, když je ten zákon nebo ten návrh zákona, když dáte do paragrafového znění, tak je to takové, jak bych to řekl, neříkám těžko pochopitelné, je to taková ta právnická řeč a právě ta důvodová zpráva to má vysvětlit, proč ten paragraf je napsaný tímto způsobem a má to dopřesnit.
Jo? Takže je možné samozřejmě z důvodové zprávy to napsat i do toho paragrafového znění s tím, že tedy ten paragraf bude o něco delší, ale to by tam potom zase to nemuselo být v té důvodové zprávě. Takže je to jedna z možností, jakým způsobem my to můžeme zpřesnit. Jo? Ale vzhledem k tomu, že ty spolky, které jsou registrovány, tak samozřejmě je to vždy poplatné tomu datumu, ke kterému ty spolky byly zaregistrovány. V případě, že tady vznikne dalších, já nevím, 50 spolků a budou mít různé názvy, jo, tak samozřejmě ten zákon to nemůže brát retroaktivně, že ty spolky, které se zaregistrují a například by neplnily ten zákon, tak samozřejmě nemůžou být napsány v té důvodové zprávě, protože anebo v tom paragrafovém znění, že by tam byly taxativně vyjmenovány jednotlivé spolky, které tedy nejsou extremistické. Jo. Takovýmhle způsobem ten zákon nelze udělat. Takže vždycky, když ten zákon se navrhuje, tak tam se vypíší, nebo jaksi ze zpráv ministerstva vnitra o extremismu a tak dále, tak víme, že z těch registrovaných spolků tady momentálně, a ministerstvo vnitra to tam i napsalo, že žádný z nich nesplňuje definici toho spolku, že by prosazoval politické cíle ze zbraní v ruce. Jo? Tam je totiž potřeba splnit několik podmínek naráz a nejenom některé, jo? Aby byl označen za extremistické hnutí, které směřuje k prosazování politických nebo náboženských cílů ze zbraní v ruce. Jo? To znamená, tam jsou přesně napsány ty jednotlivé body, které vlastně musí být splněny, aby teprve potom to bylo označeno za to. Jo, museli by skutečně, jak jsem to dával na tom příkladu, třeba těch řeporí, vyhlásíme válku v Rusku, ozbrojíme se a budeme prosazovat naše politické cíle, třeba na městské Praze Řeporie. Jo. Takže to už by potom samozřejmě byla extremistická paravojenská skupina, která by prosazovala svoje politické názory ze zbraní v ruce. Je to takové, jak bych to řekl, legrační přirovnání, protože pan Novotný se vyjadřuje mnohdy poměrně legračně, připadá mi to jako v pohádce s čerty nejsou žerty a pan Vidra, jak tam řve, tatínek vám vyhlásí válku. Jo? Skoro tak mi to připadá. No, já bych se zeptal ještě na další věc. Oni mnozí tvrdí, že při úrovni současného českého soudnictví jsou všechny paragrafy a důvodové zprávy gumové. Takže tvrdí, že když ty soudci budou chtít, takže v podstatě mohou na ty stávající spolky, protože hovoříme jenom o těch stávajících, jestli budou nějaké další budoucnosti, nevíme, ale že by je mohli uvalit na ně ty sankce. To znamená 200 tisíc pro jednotlivce, člena a až myslím 2 miliony korun pro organizaci za to, že jsou členy paravojenské, tam je napsáno paramilitární, to je to též skupiny. Neobáváte se, že právě takhle si to budou ty soudy vykládat, protože ty soudy u nás, co si budeme povídat, ty nedodržují ani právo na to spravedlnost. Víte, já si myslím, že my potřebujeme skutečně prosadit v nějaké podobě trestní hmotnou odpovědnost soudců a hlavně jejich odvolatelnost. Ano. My jsme to již navrhovali, budeme to navrhovat pořád dokola. Není možné, aby někdo byl jmenován soudcem a vydržel tam 30 let a nemohl ho nikdo odvolat a nemohlo v podstatě nikdo ani postihnout za jeho špatné rozhodnutí, protože to je velmi špatně. A to, jak soudí soudy, to skutečně my, neříkám, ne, nejsme schopni, ale my jsme zákonodárci, my nejsme jaksi ta moc výkonná. My jsme moc zákonodárná. Je to odděleno. Samozřejmě z různých důvodů. Bohužel, jak sledujeme někdy ty rozsudky, tak tu a tam se stane, že není dovoleno
například použít soudního znalce, nebo nám soudní znalci chybí na některá konkrétní témata a bohužel my nejsme schopni nikdy a u žádného zákona zabránit tomu, aby některý ze soudců soudil nějak úplně jinak a ne podle zákona. To skutečně nejsme. Já osobně netuším, jakým způsobem v případě, že se nepodaří prosadit odvolatelnost soudců a jejich trestní a hmotná odpovědnost za rozsudky, které dělají, tak já nejsem schopen říci. A víte, některé rozsudky se dokonce vymykají selskému rozumu ano. V České republice. Viz například bohužel ten Šátek tady na té škole. Přesně tak. Ano. Ilegální prostě ilegála u nás v České republice. Takže z tohoto pohledu je to pro mě velmi zvláštní a jak vidíte, tak to ta objednávka nějakého aktivisty nebo prostě nějaké neziskové organizace, tak mnohdy může u některých soudců převážit nad tím, že tady platí naše české právo, anebo že by měl podle toho paragrafového znění mít jaksi pravdu ten nebo ten. Takže my nejsme skutečně zatím schopni tímto způsobem vymáhat to, aby ten soudce rozhodoval podle práva, ale mnohdy ti soudci jsou nějakým způsobem ovlivňováni, ať už z neziskových organizací, z nevládních organizací, aby rozhodli třeba ve prospěch toho nebo toho. Takže já si myslím, že my to nejsme schopni nikdy postihnout. Sám víte dobře, že některá ta trestní řízení se vlečou roky, ať už to je H-systém naprosto se to vymyká zdravému rozumu. Nicméně si nemyslím, že v případě, že nebudou splněna všechna ty, je to tam i napsáno v tom zákoně, že nebudou splněna naráz všechna ta popisovaná, ta, tak jako můžete mít tu paramilitární organizaci, ale v případě, že nevymáhá svůj nějaký buď volební program, anebo náboženský program ze zbraní v ruce, tak to pořád nesplňuje tu definici pro to, aby se tam dala udělit pokuta. Takže tam si myslím, že to je jednoznačně napsáno a skutečně by bylo asi špatné, aby nám tady vznikaly hlídky šaria, aby tady blázni se ozbrojovali a vymáhali tady nějaké své politické cíle, protože ví, že mají třeba 4%, tak aby to tady vymáhali se zbraní v ruce. Ono úplně stačí, že některým stranám slouží neziskové organizace typu Milion chvilek a podobně pro upevňování a zlepšování jejich možností, aby se dostali nějakým způsobem znovu do parlamentu. Takže ono úplně stačí, že to je děláno tímto způsobem pod rouškou jakési demokracie, ale pořád si myslím, že jsme zde měli, alespoň doufám, nějaké regulérní volby, které nebyly napadeny, že byly zmanipulovány a tím pádem všichni ty poslanci, kteří tady jsou, tak jsou, dostali mandát od voličů a skutečně si myslím, že vykřikovat na náměstí, že by měli odstoupit a tak dále, jako to bylo například na Slovensku pod rouškou nějakého atentátu na novináře a může za to tady ten a tady ten a odstupte, jo, tak to je přesně ten způsob, jakým způsobem se svrhávají vlády po vzoru Majdanu. To jako bychom tady asi nechtěli. Na Slovensku to dopadlo tak, jak si to přáli. Pan Fico odešel a nakonec se ukázalo, že s tím opravdu neměl nic společného. Ale já se vás, pane Kotene, zeptám. Víte v SPD, co to vlastně jsou domobrany? Ptám se proto, že v té výzvě pana VK on vám nabízel, že vám on vysvětlí, co to vlastně jsou domobrany nebo milice a tak dále, že to asi neznáte a nevíte. Proto se ptám, jestli víte, co to jsou domobrany, jaký je jejich statut a vůbec, jestli si to musíte nechat vysvětlit to nějaký, od nějakého anonyma. No, já si myslím, že lidové milice jsme tady zažili. Měli poměrně slušivé modré stejnokroje, měli samopoly vzor 58 a byla to takzvaná pěst pracujícího lidu, takže to si myslím, že bychom tady asi opravdu neměli budovat tento typ
nějaké složky, která by bránila zájmy jedné vládnoucí politické strany. To je přesně ta věc, která by tady neměla probíhat. A co se týká domobrany, je úplně jedno, jakým způsobem pojmenujeme. Může to být domobrana, může to být zemská domobrana, může to být jakákoliv jiná domobrana s přívlastkem, moravská domobrana, ale důležité je, aby ta domobrana, anebo aby to sdružení těch lidí, kteří mají zájem střelecký výcvik, předávat své umění dalším lidem, vycvičit je pro obranu České republiky, tak přesně tyto spolky my právě potřebujeme, aby někdo dělal střeleckou přípravu, protože když se podíváme na armádu České republiky, která kdysi dávno zastřešovala organizací typu Svazarm, všechny ty bastlíře, hon na lišku, běhalo se po lese s vysílačkou, měli tam spoustu odborností, dokonce prováděl přes Svazarm se prováděl výcvik řidičů pro armádu. Ano. Dneska ano. Nic takového neexistuje a my tady skutečně máme spoustu branců, kteří sice jsou vedeni jako branci, ale nikdy je nikdo neviděl, nikdo neví, jaký mají zdravotní stav a jsou to lidé od 18 do asi 34 let a my o nich absolutně nic nevíme, takže v případě jakési mobilizace ani nevíme, jestli jsou schopni udržet zbraň, vystřelit, jestli skutečně jsou schopni udělat aspoň 10 kliků a my na ně nemáme výzbroj, výstroj, prostě pro ně nemáme nic a armáda na to úplně rezignovala. A právě tato iniciativa bude suplovat ty dávné organizační složky, které tady byly a dělali výcvik v podstatě od autoškoly až po leteckou přípravu pilotů, protože tam se samozřejmě lítalo na větroních, na kluzácích, potom na motorových nějakých letadlech a myslím si, že my jsme měli skutečně tu připravenost velmi dobrou. Bohužel ministerstvo obrany na to totálně rezignovalo a my tady nemáme teďka absolutně nic. A bohužel i ozbrojeným složkám chybí odborníci, chybí jim řidiči skupiny C, aby mohli obsluhovat tu jejich techniku. Nemají takové ty bastlíře, protože ve Svazarmu se i bastlilo, ať se týká elektroniky a podobně. A tito lidé nám už chybí. Chybí i všem složkám ministerstva vnitra tito lidé. A ta generace samozřejmě půjde za 5, za 10 let do důchodu, která ještě to umí, která prodělala jakýsi výcvik anebo byla na vojně a bohužel už nebudeme mít kde brát. Takže my skutečně potřebujeme minimálně program střelecké přípravy nějakým způsobem zahájit a právě přesně tady ty spolky, to, ať se budou jmenovat Dobobrana nebo jakkoliv jinak a budou spolupracovat v tom výcvikovém programu právě s ministerstvem vnitra nebo s policejním prezidiem, tak to budou přesně ti odborníci, kteří budou pracovat pro Českou republiku. Tak proč bychom je pro boha kriminalizovali a proč bychom je zavírali? No právě třeba příklad československých vojáků v záloze. Já tady mám uložený dva v průběhu delší doby, dva dopisy ministerstvu obrany, kde českoslovenští vojáci v záloze za mír nabízejí svoje zkušenosti ministerstvu jako dobrovolníci při různých takových akcích, například při živelných pohromách nebo při ostraze hranic, kdyby byla potřeba a tak dále. A ministerstvo obrany je zkrátka nechce, na to nereaguje. Tak já teda doufám, že pokud to bude v zákoně, že tyto spolky budou registrovány pod ministerstvem vnitra, ano, tak, ano, přesně že se tam s nima budou trošičku víc bavit, než to dělala obrana. Je to škoda, já vím, že tady máme program aktivních záloh, ale přesně tady to je v gesci ministerstva vnitra, to, co jste mi tady říkal. Takže já budu velmi rád, pokud tito lidé, a jsou to zkušení lidé, bývalí vojáci, kteří samozřejmě hájili zájmy České republiky, já budu velmi rád, když potom budou spolupracovat s ministerstvem vnitra, budou předávat svoje zkušenosti, budou cvičit ty mladé adepty, kteří na bázi dobrovolnosti se přihlásí a ten výcvik absolvují. Je to samozřejmě i pro všechny střelce, kteří mají jak krátké, tak dlouhé zbraně a chtějí v podstatě i ty své zkušenosti předávat dál,
tak v dnešní době, když jdete někam na komerční střelnici a chcete si půjčit zbraň, naučit se střílet, jak ji rozebrat a tak dále, tak platíte poměrně dost peněz za to, abyste si to skutečně vyzkoušel, aby vás někdo v tom proškolil. Tady tohle to budou zájmové spolky, samozřejmě mohou pracovat i na komerční bázi, ale budou mít nějaké předpisy, co by měli ty adepty a uchazeče naučit, a právě to bude fungovat skutečně daleko, daleko lépe ještě než nyní, kdy tam teda skutečně cvičí jenom ti lidé, kteří nějakou zkušenost ze zbraní mají. Samozřejmě se zdokonalují tím, že střílí, ale my potřebujeme další a další lidi, kteří budou schopni zacházet ze zbraní a kteří budou zlepšovat svoje znalosti a schopnosti a budou mít eventuálně nějakou fyzickou zdatnost, protože bez té fyzické zdatnosti je sice pěkné vlastnit zbraň, ale v případě, že neuděláte tři kliky, tak se třikrát ohnete a pak už nevstanete, jo? To je špatně. Takže já si myslím, že to bude mít skutečně dobrý vliv a někoho to třeba i zaujme natolik, že půjde například jako policista se bude hlásit, anebo jako voják, že? Tak to právě policisty potřebujeme pro ozbrojené sbory, to víme i podle toho, že jich chybí skutečně tolik. Rozdíl právě mezi těmi aktivními zálohami, které jsou pod ministerstvem obrany, tak tady ty domobranci a třeba ty vojáci v záloze by byli pod tím vnitrem a tam je jeden velký podstatný rozdíl a já jsem za něj rád, protože zatímco ministerstvo obrany může aktivní záložáky jako součást ozbrojených složek vyslat na zahraniční misi, tak ministerstvo vnitra nic takového udělat nemůže. A tady budeme mít jistotu, nebo ti lidé, kteří budou v těch spolcích, že by je najednou poslali někam do Afghánistánu, do Iráku, nebo já nevím, kam všude jezdíme. Takže proto si myslím, že pod ministerstvem vnitra, že to bude jako mít větší smysl než pod tou obranou. To samozřejmě, to bude mít daleko větší smysl, protože my si potřebujeme zajišťovat svoji vnitřní bezpečnost. Vemte si, že naše armáda i v ústavě je tak nějak zakotvená jako obranná armáda. Ale bohužel tím, že jezdíme na ty výpravy za poznáním do exotických destinací a jak si bráníme tam tu demokracii takovým způsobem, že působíme v těch zahraničních misích, tak byť třeba jenom výcvikem, jo, tak my vlastně jsme rezignovali na tu naši obranu, ty naše vojáky, kteří jsou vycvičeni, jsou velice dobře hodnoceni v zahraničí, protože jsou to naprostí profesionálové. Bohužel v těch misích máme i mrtvé, což je pro mě jako hodně špatná věc. A my jsme rezignovali na obranu té České republiky, aby jsme tu naší armádu měli ne jako expediční sbor, ale jako obranou armádu pro potřeby a zajišťování bezpečnosti České republiky tu vnější. Pro ten vnitřní pořádek a bezpečnost České republiky tady právě máme ministerstvo vnitra, takže já si myslím, že tady to bude krok dobrým směrem a říkám, ani vojáků nemáme mnoho, jo. A spousta vojáků je na zahraničních misích, takže to území, které bychom byli schopni nějakým způsobem konvenčně bránit, je skutečně minimální. Není to skutečně celá Česká republika, ale je to bohužel jenom velikost zhruba, já nevím, středočeského kraje. Jo. Tak jako opravdu není to mnoho. Tenhle ten zákon, o kterém se bavíme, o toho nadstavbovém zákonu, tak ten je v podstatě vyhovující pro tyhle ty spolky. A znova říkám, podpořili to ještě další dva spolky, kromě jednoho. Ale teďka by v úterý dnes mělo se konat grémium, kdy se mělo rozhodovat o tom, zdali se tento zákon dostane do prvního čtení, kde budou moci ty partaje a pan Hamáček, hlavně ČSSD, dávat pozměňovací návrhy. Pane poslanče, už víte, jestli se to na pořad této 40. schůze tento zákon do toho prvního čtení dostane, nebo se to tam nebylo zařazeno?
Víte, my to máme, dostáváme takové sjetiny, kde tedy z toho grémia to má nějaké pořadí, je tam nějaké pořadí bodů. Tento týden a ten příští to nevypadá, že by se na to dostalo, protože tam je na projednání poměrně dost bodů a ty už tam jsou napsány. Nicméně pak je variabilní týden, tady po těch 14 dnech, a tam by se to teoreticky mohlo dostat, i když to pořadí tam je dáno, pak se může klidněji změnit, ale je to tam už jakoby vymezeno přibližně, kdyby to mohlo být, tak já bych to typoval úterý, středa za 14 dní. Tak a teďka zdá se očekávat velké množství pozměňovacích návrhů a zeptám se trošku kacířsky, co by SPD dělalo, kdyby tam sněmovna odhlasovala takové pozměňovací návrhy, které by de facto šly na ruku panu Hamáčkovi, který v tom svém prvním, protože ten první návrh vyšel právě z dílny ministerstva vnitra pana Hamáčka, tak kdyby tam ty pozměňováky de facto ty domobrany opravdu zakazovaly? Co by se dělalo potom? Já bych se toho až tak neobával. Naopak si myslím, že tam budou ještě nějaké zpřesňující pozměňovací návrhy ohledně tedy domobrán, aby to nemohlo být bráno jakože názvově nebo tím názvem domobrana, že to tam někdo bude zakazovat, tak skutečně myslím si spíš, že tam dojde k nějakému zpřesnění. Ještě my máme taky něco připraveno, takže bude to jednoznačně dáno, že žádné takové věci nebudou. Samozřejmě v případě, že se tady vyskytne nějaký spolek, který skutečně by chtěl prosazovat ze zbraní v ruce svoje politické nebo náboženské cíle, tak to si myslím, že je naprosto jasné, že tak by to být nemělo. Takže říkám, já si myslím, že maximálně tam budou nějaké kosmetické úpravy a budou tam možná nějaké zpřesňující věci, které skutečně ještě zpřesní, aby tady ty domobranci, nebo pokud se to bude jmenovat domobrana, nebo jakkoliv jinak, ale mělo by to tu náplň, tak aby skutečně nemuseli mít strach, že tam někdo bude honit za to, že chtějí pro ministerstvo vnitra cvičit brance. Jo. To si teda skutečně nemyslím. Tak pustíme teďka ten nastavový zákon, už jsme se o něm tady bavili hodně, a mě by zajímalo, dneska mám takový dojem, že to bylo dneska na schůzi, kde se hlasovalo na návrh debil bloku o tom, zdali by paní Válková, která se vzdala kandidatury na ombudsmanku, já říkám zaplať Bůh, tak byly tam požadavky, aby se i vzdala nebo byla odvolána z předsednictva Rady vlády pro menšiny, nebo jak se to tam, pro lidská práva. SPD, neprošlo to takhle. Neprošlo to, paní Válková to ustála, bude pořád předsedkyní té rady vlády pro lidská práva a SPD se zdrželo hlasování. Já se obávám, že to zase vyvolá v Aeronetu negativní reakci, protože známe prohlášení paní Válkové a teďka úplně pominu to, že tam spolupracovala někdy před 60 lety s Urválkem, ale ona tady jasně a explicitně prosazuje podepsání Istanbulské úmluvy. Ona tady jasně řekla o důchodcích, že nepotřebují přidat, protože si zažili válku a jsou zvyklí na bídu, a o okupaci řekla, že se Čechům vlastně nic takového zlého nedělo, kdo chodil do práce a držel ústa a krok, takže se měl dobře, přičemž víme, že 360 tisíc lidí se mělo tak dobře, že během těch 6 let přišli o život. Takže já si myslím osobně, že tato dáma tam v té radě vlády vůbec nemá co dělat. A SPD se zdrželo hlasování. Pane Kotene, proč jste se zdrželi hlasování? Proč jste nepodpořili její odvolání? Víte, ono to je úplně jednoduché. Pokud by měla sněmovna moc paní Válkovou odvolat, bylo by to něco jiného. Nicméně jmenuje nebo odvolává
pouze vláda, tady toho zmocněnce. A my jsme konstruktivní a my v podstatě chceme, aby se projednávaly zákony, které nám mohou momentálně někam nás můžou posunout, můžou ulehčit život našim občanům. A já se obávám, že tím, že bychom odsouhlasili tento bod, tak by v podstatě den nebo dva se diskutovalo na jedno téma, probíhala by exhibice na mikrofon demobloku, nikam bychom se neposunuli a bohužel bychom neprojednali spoustu sněmovních tisků, které čekají na projednání a běží tam lhůty. A to je ten důvod. Tak moment, moment. My bychom nic nedocílili. My bychom nic nedocílili, ať bychom hlasovali pro, tak stejně bychom nic nedocílili. A naopak, my bychom skutečně jednak ani paní Válkovou nemohli odvolat a hlavně bychom se den nebo dva bavili takzvaně o ničem. O ničem. Takže, abychom to zrekapitulovali, aby to bylo jasné. Tady se hlasovalo pouze o zařazení tohoto bodu na program jednání. A... Jasně. A v případě, že by to prošlo, tak bychom se bavili o tomto bodu a neprojednávali bychom zákony, které potřebujeme pro naše občany. A stejně byste nemohli paní Válkovou eventuálně odvolat, protože to patří pouze do kompetence vlády. Je to přesně. Tak? Přesně. Takže byste se opravdu bavili o ničem. A bohužel ztratili den nebo dva. Mm-hmm. A bohužel bychom zase nic neudělali. Jasně. A skutečně nám jde o voliče. Jde nám o to, aby lidé prostě mohli mít něco zlepšeno. My tam máme o sociální podpoře, já nevím ještě o čem dalším projednávat zákony. A my bychom zase dva dny takzvaně planě tlachali. Mm-hmm. Naopak voliči by byli naštvaný, voliči by řekli, zase tam kecají o ničem. A bohužel my tady čekáme, až se tady to projedná, aby nám to zlepšilo život. Takže to skutečně není v našem zájmu. V našem zájmu je naopak, abychom pracovali, abychom dělali to, co máme dělat, abychom projednávali zákony a nikoliv, abychom jaksi říkali, co všechno vědí z médií. To všichni všechno vědí z médií. Všechno to proběhlo. A my bychom to tam recyklovali a mluvili bychom o tom od rána do večera a excelovali bychom na mikrofony. Jo. Tak to opravdu ne. Takže pro naše posluchače, až se zase ozve hlasy, že se SPD zdrželo u takového člověka, jako je paní Válková, tak úplně jasně a explicitně řečeno. Sněmovna by tam byla jenom kecárna, a nemůže paní Válkovou sněmovna odvolat, je to v kompetenci vlády. Přesně tak. My s tím samozřejmě nesouhlasíme, jo? Co paní Válková kdysi dávno dělala. Jo? Samozřejmě, že s tím nesouhlasíme, zrovna tak, jako nesouhlasíme principiálně s prosazováním Istanbulské úmluvy. No, to je... Ale my bychom skutečně na té skutečnosti nic nezměnili. Ad hoc, když se to stalo, jak říkáte, před 40, před 50 roky, jo? Někdy v 80. letech. Takže skutečně my už na té skutečnosti nic nezměníme. Samozřejmě neměla by tam být, ale je to v kompetenci vlády. Není to skutečně v kompetenci poslanecké sněmovny. Takže z mého pohledu bychom jenom promrhali další ze dnů poslanecké sněmovny, kdybychom nepracovali a jenom bychom se předváděli na mikrofon. To ne. Jasně, to jenom, aby se předešlo těm útokům na SPD opětovným, které já očekávám. Tak, teď by mě ještě zajímala, pane poslanče, další taková záležitost. Já vím, vy nemáte ani jediného senátora, ale myslíte si, že Senát, já vím, já znám stanovisko SPD, ale chtěl to citovat to vás, od vás. Myslíte si, že taková malá zemička potřebuje mít dvoukomorový parlament? No, pokud se podíváme do Spojených států amerických, které jsou teda, bych řekl, o něco větší než je Česká republika, tam by se to dalo chápat. My, ať už máme tedy vzor Slovensko, Maďarsko, Polsko a další země V4, eventuálně Rakousko, tak tam jsou různé kombinace jak jednokomorového, tak dvoukomorového parlamentu a tak dále. Z mého pohledu je to, jaksi ten senát je nadbytečný,
ale někteří lidé říkají, že to je pojistka demokracie, protože jak vidíme, tak to rozložení sil vzhledem k tomu, že do Senátu jsou volby jindy než do parlamentu a dovolují se tam ty jednotliví senátoři z různých obvodů, tak dá se říct, že jednou to je spíše pravicové složení Senátu, jednou spíše levicové podle toho, kteří senátoři jsou zvoleni. Nicméně, z mého pohledu na tu naší zem by samozřejmě stačil jednokomorový parlament nejlépe jaksi s lichým počtem, takže ne třeba 200, ale 199, jak to mají v Maďarsku. A potom si myslím, že by se to daleko zjednodušilo a měli bychom to i jednodušší, co se týká projednávání zákonů. Takže my jsme principiálně pro zrušení Senátu, to jsme deklarovali jako SPD, v případě, že budeme mít dostatek senátorů na to, aby se Senát mohl rozpustit sám, no tak to bude výborné, protože pokud získáme nadpoloviční, jako jediná možnost, jakým způsobem je zrušit Senát, je, aby SPD mělo nadpoloviční většinu Senátu. Takže pokud nás lidé zvolí do Senátu, tak nakonec si vypustíme rybník, jak říkají. Tak a to je problém, protože zatím v senátních volbách, na rozdíl třeba od komunálních nebo krajských a parlamentních, tak Senát to je jediný ústavní orgán, kde SPD zatím neuspělo, a proto moje otázka teď bude, budou na podzim už do třetiny Senátu volby. Ano, ano. Je to otázka osobností, nebo je to otázka taktiky, peněz? Takhle, abych se zeptal úplně rovnou, proč jste uspěli ve všech ostatních volbách a v senátních ne? Ono to zase tak úplně složité není. Je to v podstatě přístupem našich voličů k Senátu. Naši voliči by Senát nejlépe neměli. Bohužel to deklarují tím, že k volbám tedy nejdou, je tam obyčejně nízká účast a tak dále. Ale to by se mělo změnit, musíme to vysvětlovat našim voličům, že je potřeba, aby šli, protože pro zvolení senátora je potřebné daleko méně hlasů, než pro zvolení například do ať už krajských voleb, a nebo do voleb do parlamentu. A co se týká voleb například prezidentských, no tak to jsou dvacetiny, třicetiny na to, aby byl zvolen někdo senátorem. Takže my to musíme svým voličům vysvětlit, aby k volbám chodili, i když tedy Senát nepodporují, nechtějí ho. A to si myslím, že je největším problémem vysvětlit našim voličům, že skutečně by měli chodit i k senátním volbám a volit nás. Jo? Protože tam skutečně je potřeba nepoměrně méně hlasů pro to, aby byl senátor zvolen, než je v těch ostatních volbách. Je to tak, protože teďka, když byly doplňující volby, myslím, že to bylo v Horních Počernicích, já nevím, jak se ten Praha 19, jak se ten, nebo jestli to jiná Praha, já teďka nevím, těch Prah už nějak moc, tak já co si pamatuju, tak bylo nejvíc byla Praha 10, to byly, a teď už jich je zase asi 21, to je zase další radnice, další peníze. Tak tam se vzdala senátního mandátu paní Baudyšová kvůli zdravotnímu stavu a dovolen tam byl syn pana režiséra Smoljaka, který ve druhém kole se tam dostal z 3,5 tisíce hlasy. Ano, přesně tak. Přesně tak. Takže já si myslím, že my bychom skutečně měli aktivovat naše voliče, kteří k senátním volbám mají takový vlažný vztah a říkají, prostě my ten senát nechceme, tak tam nejdou. Je to škoda samozřejmě, ale doufám, že se to změní a že se nám to podaří těm voličům vysvětlit, aby skutečně šli i k těm senátním volbám. Nyní se to naštěstí kryje s těmi krajskými, takže by to mohlo dopadnout o něco lépe, než to bylo jenom v těch doplňovacích, které neměly nějaký další přesah. Protože u nás se třeba na Vysočině dovolovali s prezidentskými volbami některé okrsky a bohužel nepřišlo dostatečně mnoho lidí na to, aby nám třeba dovolili senátory. Tak teďka bychom se měli věnovat tedy bezpečnosti, protože vy jste v bezpečnostním výboru. Pane poslanče, jak je možné,
že my jsme naprosto rezignovali na ostrahu hranic. Němci to například dělají. Oni tam stojí, ti pohraničníci, na těch tahzích a vracejí nám sem. Už to bylo asi 6,5 tisíce migrantů nám sem vrátili. Možná, že se to číslo bylo jiné, tak mě prosím vás omluvte. Ale hodně, hodně, hodně tisíc lidí už vrátili, kteří šli přes nás. Já to vnímám jako bezpečnostní riziko tohoto toho státu a domnívám se, že by se tím měl bezpečnostní výbor Poslanecké sněmovny zabývat, protože viděli jsme to na tom jednom případě, zatím jenom jednom, toho vyhoštěnce z Německa, který se toho překročil hranice, tak znásilnil tu naši nezletilou dívčinu. A ono to vypadá snad, že oni ho ani neodsoudějí do vězení, ale prohlásejí ho za blázna a bude si luxusně žít nějaký pátek v nějakém sanatoriu, bude se mu podstrojovat za naše peníze, pak ho pustí a on to udělá znova a potom už třeba to udělá i daleko brutálnějiš. Nezdá se vám, že ta prostupnost našich hranic je naprosto, naprosto, řekl bych, nevídaná? Já vím, že je Schengen, ale Němci si to přece jenom ohlídají. Víte, oni si to ohlídají i Rakušáci. Jo. A já v tom vidím skutečně velké riziko, protože jsem jako voják základní služby sloužil jako spojař na hranicích a vím, jakým způsobem byla hranice hlídaná tehdy, jakým způsobem je hlídána hranice nyní. Spíš nehlídána. No, spíš nehlídána. My tady narážíme pořád na problém decimace skutečně našeho největšího sboru, tedy policie České republiky. A ta decimace, kdy jsme měli asi 6 nebo 47 tisíc policistů někdy před těmi 10 lety nebo možná 11 lety, tak bohužel potom při úsporných balíčcích ta velikost toho sboru klesla někde 35-36 tisícům příslušníků. Odešli samozřejmě odborníci, odešli skutečně zkušení lidé, kteří nyní už dělají v soukromém sektoru. Jsou to obvykle nějaké bezpečnostní agentury, které hlídají ať už firmy, nějaké řetězce, anebo dělají osobní ochranku soukromou. Nicméně bohužel tyto bezpečnostní agentury si stáhly ty policisty, kteří sloužili, a velice těžko je přinutíte znovu, aby šli ke sboru, protože v této době oni už berou nějakou výsluhu, eventuálně něco si přivydělají v té soukromé bezpečnostní agentuře, nebo můžou dělat jakékoliv jiné civilní zaměstnání, to není nikde napsáno, že budou dělat zrovna tak, tady to, ale bohužel ty adepti, kteří by se hlásili k policii, tak v tom začátku mají skutečně strašně špatné nástupní podmínky. Sice se to teďka o něco zlepšilo, nicméně s 23 tisícemi hrubého nastoupit do Prahy, kde bydlení stojí to, co stojí, nejsou ubytovny pro policisty, nejsou byty, není nic. A potom, pokud tedy je nějaké ubytování, tak je drahé, tak já si myslím, že s těmito penězmi skutečně tady nikdo nemůže vyjít. Je potřeba vytvořit tady podmínky pro policisty, aby byly byty ministerstva vnitra, kde by mohli bydlet. Je potřeba pro ně vytvořit pobídky, to znamená v případě, že budeš pracovat u sboru, budeš tady platit nějaký nájem přijatelný a v případě, že pro nás budeš dělat 20 let, tak si ten plat můžeš za zůstatkovou cenu odkoupit, ten byt. Jo? Takže je potřeba udělat nějaké stabilizační kroky. Ministerstvo vnitra pozemky má v Praze. Už se o to tady zajímají developeři, nejraději by všechno od nich skoupili, nicméně doufám, že ministerstvo vnitra nebude tak hloupé, že by jim to prodalo. A je potřeba vytvořit skutečně pro ty adepty, kteří by chtěli sloužit u policie, skutečně podmínky pro to, aby mohli žít v té Praze, aby mohli pracovat a žít. Protože bez bytu, bez bydlení a bez peněz to v Praze skutečně nelze. To je pravda, ale já teď hovořím o Praze, ale já jsem právě hovořil o těch hranicích, protože ze Slovenska nám teďka jsem četl
na mainstreamu dvakrát za sebou policisty či policisté, jednom případě celní správa úplně náhodou zastavila nějaká vozidla a oni tam pašovali ilegální migranty. Ano, to máte pravdu, slovenská policie to bere naprosto vážně, ten problém, jak na ukrajinsko-slovenské hranici, tak i na těch ostatních hranicích. Mají na to skutečně vyhrazeno poměrně dost policistů, my bychom potřebovali zhruba dvojnásobek. Já si myslím, že v současné době na nějakou relevantní ostrahu státní hranice, a to teda neříkám, že nesmí projít nikdo, jo, ale skutečně na nějakou relevantní by bylo potřeba minimálně 1000 policistů v aktivní službě, kteří by se nevěnovali ničemu jinému než ostraze hraničních přechodů, nemluvím tady o zelené hranici, ale ostrahu hraničních přechodů, a aby to k něčemu bylo, aby prováděli kontroly těch lidí, kteří vstupují na naše území a mohou to být podezřelé dodávky, podezřelé kamiony a tak dále. Jde to samozřejmě technicky všechno udělat, zautomatizovat, ale v případě, že nemáte ty policisty, a to už je jedno, jestli budou v Praze, nebo jestli budou někde v těch příhraničních oblastech, tak bohužel výcvik policisty tak, aby mohl začít nějak samostatně sloužit, tak bude minimálně půl až 3/4 roku na nějaké jejich policejní škole, kam je tedy pošlou, aby se zdokonalili v těch všech znalostech, aby byli vyškolení, a ten policista může sloužit v podstatě po roce a půl až po 2 letech samostatně teprve. Jo, z čehož vyplývá, že my ty policisty, když je dnes nemáme, tak teprve za 2 roky jsou použitelní v praxi. To znamená, že To znamená, že za to tu dobu se jich může naběhat moc. A já tady mám potom ještě jedno téma. Vážení přátelé, teď budeme mít 8 hodin přestávku, 4 hodinky, a vy mezi tím můžete psát SMSky nebo potom zavolat. Doufám, že mi ty telefony zatím to fungovalo před vysíláním, ale je to s tím složitý. Tak já potom ještě ale mám jeden takový dotaz na pana Kotena. A to je dotaz problematiky Prahy a Václaváku, ale ten si necháme, pane Kotene, až po přestávce, ano. A potom dáme prostor našim posluchačům. Takže my si teďka pustíme nějakou písničku a ve čtvrt, zůstaňte prosím připojen. Ano. Ve 8:45 se budu těšit opět na Tak jo, tak naslyšenou. Naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Radka Kotena. Pane Kotene, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem tady na stíně, než dáme prostor našim posluchačům. Tu otázku, vy jste předsedou bezpečnostního výboru sněmovny. Co říkáte na situaci v Praze, kde se tam pohybují neustále, řekl bych, titíž lidé a nabízejí tam drogy a nahánějí tam do různých těch erotických salonů. A to prodávají tam, říkám, vyloženě drogy. A to všechno se děje před očima policistů i městských strážníků. Řešili jste to někdy? Protože já nevěřím tomu, že to jsou turisté. Nevěřím, protože zažil jsem to na vlastní kůži. Nevěřím tomu, že tady mají pobyt. A jak je možné tedy, že se s tím nic nedělá? Večer teď v zimě po 8 hodině Václavák se stává v podstatě pro českého občana no-go zónou. Ano, pane Kapele, to máte naprostou pravdu. Já v této souvislosti už jsem tady to dokonce otevřel, i když tam byl ministr vnitra na bezpečnostním výboru. Samozřejmě je potřeba to řešit. Dokonce jsem o tom mluvil i s policejním prezidentem. A ten problém je ten, že mnoho z těch lidí, kteří tam jsou, i když mají ten exotický vzhled, tak někteří z nich dokonce už mají, a to dokonce ministerstvo vnitra psalo ve své zprávě výroční, tak někteří z nich mají dokonce takový ten fiktivní sňatek s nějakými občany tady, nebo občankami České republiky. Bohužel se to děje. Někteří nebo některé dámy podstupují toto riziko a za peníze si berou lidi
kteří pochází z oblasti třetího světa. A potom to na tom Václavském náměstí vypadá tak nějak zhruba asi, jak to vnímáme všichni, kdo tam po setmění jdeme, a v tuto hodinu už to skutečně není úplně bezpečné, protože pohybuje se tam poměrně dost dílerů tvrdých drog, nebo různých drog, a samozřejmě naháněčů a pasáků. Myslím si, že tento organizovaný zločin je nutné nejenom z Václavského náměstí, ale i z ostatních městských částí Prahy nějakým způsobem eliminovat. Ale jak to tak sleduju, tak se to bohužel zcela nedaří. A vzhledem k tomu nedostatku policistů, který je v Praze, tak i když ti policisté, kteří se zabývají konkrétně Václavským náměstím, tak dělají skutečně, co mohou, ale v tom počtu a v tom podstavu, který zde je, tak to rozkrývání té trestné činnosti a zdokumentování je poměrně značně problematické. Já jenom doufám, že se to podaří panu policejnímu prezidentovi nějak systémově vyřešit, a protože to byl dokonce i jeden z jeho jaksi po jmenování, tak jeden z jeho plánů vyčistit oblast Václavského náměstí. Tady od těch nešvarů, které tam vidíme. To samé samozřejmě musí udělat i cizinecká policie České republiky v návaznosti potom na nějaké trestní stíhání, tak je nutné tyto lidi dostat z České republiky. Bohužel v některých případech už na základě fiktivních sňatků mají tyto osoby české státní občanství. A nebo povolený pohyb minimálně. To je něco neuvěřitelného. Ono se to totiž, pane poslanče, už rozšiřuje i na Staroměstské náměstí. Ano. A to se stalo nám konkrétně osobně, a to bylo odpoledne, kdy tam bylo asi 6 ve stejných zelených tričkách, byli to podle mého názoru, jak jsem tak hodnotil, Nigerijci, kteří ano. tam lidem vyloženě vnucovali za peníze půjčování nějaký ty Segwaye a takové ty voloviny, a byli agresivní, a opravdu dělo se to přímo před očima jak státní, tak městské policie, která tam byla, a nezasáhli. Já jsem předpokládal, že teda nějak ta policie, protože byli agresivní, takže se s tím něco udělá, a ono se s tím neudělalo vůbec nic. Ty policisti se otočili, bavili se a šli pryč. Já budu opět interpelovat pana ministra Hamáčka, protože mě to skutečně tady to dění, co se děje po Praze, taky nebaví. Řeknu vám k tomu ještě jednu věc. Nyní jde nebo půjde do sněmovny v dohledné době, možná za 14 dní, možná za 3 neděle, tak půjde do sněmovny sněmovní tisk číslo 550, který mimo jiné dělá takový nějaký upgrade zákona pro městskou policii a víceméně jim dává o něco větší pravomoce, samozřejmě na ně klade i daleko větší nároky na ty adepty a uchazeče pro službu u městské policie. Nicméně policisté měští už budou moci nyní bez policie České republiky nebo bez nějaké součinnosti ztotožňovat pachatele trestné činnosti, a dokonce je budou moci předvádět na služebny státní policie. Samozřejmě ty pachatele bude moct zabezpečit i nějakými donucovacími prostředky, jako jsou například pouta a tak dále. A tím pádem si myslím, že té policie České republiky jako takové alespoň trošku odlehčí v tom, že si nebudou muset pro ty pachatele trestné činnosti jezdit na místo. To je jedna z dalších, nebo jedno z dalších jakoby zvýšení pravomocí pro městskou policii, ale zároveň to znamená, že například uchazeč o službu u městské policie nebude dodávat takzvaný výpis z rejstříku trestů. Výpis z rejstříku trestů, tam v podstatě po nějaké době se některé trestné činy nebo nějaké přestupky vymazávají, ano, přesně, ale bude muset doložit opis trestního rejstříku, což je kompletní minulost těch lidí, včetně nějakých dalších přestupků, které už by normálně byly dobou jaksi promlčeny nebo jako zahlazeny. A je to i z toho důvodu, aby například u městské policie nepracovali
policisté, kteří v 17 letech přepadali benzínové pumpy a podobně. Jo. A mají to nyní už zahlazeno. Takže je to i zpřísnění pro ty nové uchazeče o práci u městské policie, ale zároveň samozřejmě ti policisté potom budou moct dělat lepší součinnost s policií České republiky a budou moct zasahovat u dalších a dalších věcí. Například nově tam bude i nějaká pravomoc vstupovat do provozoven, kde se páchá trestná činnost, a popřípadě i do zázemí těch provozoven. To znamená, že ti policisté dříve mohli do těch veřejných částí, ale když se pachatel skryl například v kuchyni nebo někde v nějakém příslušenství, tak tam nemohli. V podstatě neměli potřebné krytí pro to, aby tam zasáhli. Takže jednak se zlepší pravomoci pro městskou policii a jednak samozřejmě zrostou i nároky pro ty uchazeče. Takže myslím si, že to jde v ruku v roce. Je to novela zhruba po 10 letech od toho předchozího zákona o městské policii a myslím si, že by měla také zvednout podstatným způsobem možnosti městské policie a zlepšit bezpečnost České republice. A navazuje to právě přímo na ten problém, který jste i vy popsal, co se týká Václavského náměstí, Staroměstského náměstí, protože v některých případech se skutečně ti městští policisté bojí zasáhnout, protože nemají potřebné pravomoci. Zeptám se ještě v souvislosti s tou novelou, neustále tam bude pracovní poměr, nebo se taky uvažuje, nebo dokonce je to tam zakotveno už, že by podobně jako státní policie měli služební poměr? Ne, služební poměr skutečně ne, bude to pracovně právní vztah, tak jak to bylo doposud, ale říkám, vzrostou jim tam pravomoce, protože dříve museli pro ztotožnění volat policii České republiky, nyní pachatelé budou moct ztotožnit sami, navíc pokud pachatelem bude osoba nezletilá, například 17 let, tak už nebudou muset nově volat rodiče, ale bude tam moct být přítomen jaksi úředník takzvaného OSPODu. Ano, OSPOD. A tím pádem se to pro tu policii daleko, daleko zjednoduší, celý ten zásah, a bude to i daleko kratší, takže ti policisté budou moci za den vyřešit více přestupkových jednání a více trestních činů. Tak ono to je všechno o lidech. Známe města, kde ti městští policisté nebo ti strážníci svou práci dělají dobře, a známe města, kde to je přímo katastrofa. Je to přesně o tom, jak si to ten jejich vrchní velitel, tedy starosta nebo primátor, jak si to tam v té policii udělá. No, to máte pravdu. No, já jsem tady rád, že naštěstí městská část Řeporie nemá městskou policii, že to je policie jaksi Prahy a není to, nespadá to pod pana starostu. Pod pana Novotného, protože to bychom se dočkali věcí, si myslím. No, to bychom se asi dočkali věcí. Tak jdeme na otázky lidí. Zébrike, most přes moře. Asi 130 měst z celé EU chtějí brát migranty. A představte si, že vyzvihovala České republiku a Maďarsko. Počkejte, já jsem začal číst druhou tady. Zdravím pánové, dnes jsem viděl video, kde nějaká ženská, co rozhovor překládala z němčiny do arabštiny, mluvila s nějakou jinou ženou, která je angažovaná v Zébrike, tedy most přes moře. Asi 130 měst celé EU chtějí brát migranty a představte si, že vyzvihovala Českou republiku a Maďarsko. Je možné, že starostové měst mohou zvát migroše? Tak si to představují. Chtějí obejít vládu? Video mohu zaslat? Díky, Petr z Prahy. Nějak se přetrhla SMS, za co se omlouvám. V pořádku, já jsem si to uvědomil, pane Petře. Tak víte o tom, že tam je ten most přes moře, to je v podstatě taková dálnice pro migranty, abych tak řekl. Víte, já jsem zachytil, my jsme měli někdy před minulý týden setkání s představiteli bezpečnostních výborů z celé V4. Je to samozřejmě taková nějaká reciproční akce. My jsme loni byli na Slovensku, protože Slovensko mělo předsednictví V4. V letošním roce máme předsednictví my tady v České republice, takže já jsem hovořil jak s lidmi ze Slovenska, s mým protějškem, tak i z Maďarska. A musím říci, že co se týká toho tlaku, který je na maďarské hranice, tak mi bylo sděleno, že ten tlak
je enormní a je na úrovni roku 2015. Ano. Tady to, co mi říkáte, tak věřím tomu, že v Německu se najdou skutečně města, kde mají starosty typu, kteří říkají svým obyvatelům, kteří je zvolili do funkcí, takže mají chodit jinudy, kde nejsou přistěhovalci a nemají je dráždit. Místo, aby tedy udělali ve své obci pořádek a aby se jaksi původní obyvatelé té obce nebo toho města nemuseli bát vycházet vůbec anebo chodit s dětmi do školy, tak místo toho jim řeknou, aby se správně oblékli, aby je nedráždili. Jo. No, tak to už je skutečně mimo oblastného chápání a jenom to potvrzuje tezi pana historika Vondrušky, který napsal velmi dobrou knihu, kterou jsem si teda dočet. Jmenuje se Kronika zániku Evropy a on tam právě jednak popisuje příčiny od roku 1984 až po rok 2019, kdy tedy ta kniha vyšla. Jsou tam tedy historické skutečnosti, které proběhly v České republice a v celé střední Evropě. A bohužel tam naprosto přesně popisuje, jakým způsobem se dostávají migranti přes Středozemní moře, kdo to organizuje, že to je jaksi organizováno dokonce Evropskou unií a dalšími orgány, které navazují přes neziskové organizace a organizují tento dovoz. My to vidíme nyní i v té Itálii, protože bývalého ministra vnitra, pana Salviniho, chtějí odsoudit až na 15 let za to, že bránil jaksi nelegálnímu vniku lodí neziskových organizací, konkrétně německé kapitánce, z které nyní Evropská unie udělala jakousi hrdinku. Pirátku. A bohužel tyto praktiky Evropské unie skutečně likvidují naprosto řízeným přílivem národní státy a v podstatě v nich způsobují naprostou anarchii. Já si skutečně nedokážu představit u nás nějaké město, které by mělo brát nelegální migranty, i když některé městské části tady v Praze mají skutečně starosty takového ražení, že bych se tomu snad ani nedivil, protože když se podíváme na dopravu, tak je to skutečně anarchie, zužují se tady ulice, zavírají se ulice naprosto iracionálně. V případě, že je někde zavřená ulice, tak ten zábor té plochy jde ještě minimálně do půlky křižovatky té cesty, která normálně by mohla mít 3 proudy, tak se to zredukuje na 2, eventuálně na 1, aby se tedy vytvořil nějaký slabý proud. A já když si to představím, tak pro mě to je naprosto nepřijatelná představa, že bychom měli v České republice, nebo že představitel nějakého města by měl za občany vyhlásit, že my tady chceme migranty. Jako to si skutečně nedokážu představit. A zrovna tak si nedokážu představit, že pod ministerstvem vnitra je oddělení pro migraci a tak dále. A tam skutečně si nedokážu představit, že by tady na to někdo kývl. To je tak obrovské nebezpečí. Teďka tady vidíme, co se děje v souvislosti s Čínou a novou nákazou virovou. A už jsou první případy zaznamenány i ve Spojených státech. Ano. A to, co sem jde z té subsaharské Afriky, tak to je skutečně takový biohazard. Nikdo to tady neřečí. My tady musíme mít 10x očkovaný a čipovaný psy. Musí mít průkaz o očkování, o čipování, já nevím, o čem všem. Jo, bez toho vás vůbec ani v rámci Evropské unie nikdo nikde nepustí. A finále je takový, že sem jdou lidi, o kterých nevíme absolutně vůbec nic, jaký mají nákazy, jaký mají nemoci. A pak se divíme, že tady jsou už vymícené nemoci. No, ani to nechci jmenovat, jako jo, protože jsou to natolik exotické nemoci, že naši posluchači je snad ani neznají.
Stačí, že se tady jenom díky tomu. A pouštíme to tady mezi naše lidi, mezi naše děti a absolutně i ty policisti nebo cizinecká policie, která tady zasahuje eventuálně, pokud najde nějaký lidi, kteří jsou převážený, tak ty jsou skutečně v enormním nebezpečí, protože s těmi lidmi přijdou do styku, potom je odvezou někam do detenčních zařízení. A z mého pohledu to je naprostý hazard. Divím se, že ministr zdravotnictví nevydá nějaké stanovisko nebo že k tomu nejsou skutečně dány nějaké prováděcí předpisy, jakým způsobem, že by měly být v karanténě a tak dále. Protože my si sem skutečně můžeme zavlíct nějakou nákazu. Jako nikomu to nevadí. No, ani ministerstvu myslím, zdravotnictví, ono... ministrovi zdravotnictví, nikomu. Nikomu, přesně tak. Všechno, co si tady povídáme, tak z toho to má jediný výsledek. Jakýmkoliv způsobem, já vím, že to je těžký, ale musíme se o to pokoušet, se dostat z tohohle toho žaláře Evropské unie, protože já jsem dneska četl, jakým způsobem taková mladá holka ze strany německých socialistů napadala poslance, který si tam chtěli dát tu vlaječku, když to zakázal předseda, tak to musíte postihnout strašný. Čím dřív pryč, tím líp. Ale jdeme zpátky na otázky. Zdravím a velesklon. Přátelé, opět začíná prudit po zvolení v Ptákostaně konkubína Havla Sašenka Vondra. Milovník radaru v Brdech chce mermomocí udělat v České republice základnu ušáků. Jeho kauza Promopro je asi zapomenuta. Tento vlastizrádce a dobytek zase bude statečně kalit vodu. To už má Ptákostrana jen takové potraty místo hovado z reporí. Díky, krvepřísedník Honza z Kralup. Tak co říkáte, pane Kotene, na to prohlášení, když byl zvolen jako místopředseda ODS Alexandr Vondra, že bych si uměl představit, že bychom měli v Mošnově u Ostravy velkou leteckou základnu Spojených států? Pro mě je to naprosto nepřijatelné, protože amerických základen, co se týká střední Evropy a nebo i celého světa, alespoň to poslední číslo, které jsem zachytil někdy před rokem a půl nebo tak, tak je to číslo převyšující 1000. Já si úplně nemyslím, že je vhodné kdekoliv na území České republiky. My jsme měli poměrně zásadní zkušenost s bývalými vojsky sovětskými, které zde byly. Jsem celkem rád, že už tady ty vojska nejsou. A nemyslím si, že je úplně dobrý nápad sem umisťovat nějaké další vojenské kontingenty, ať už z jedné nebo z druhé strany. Co se týká základny NATO v Ostravě Mošnově, to skutečně je opět perfektní výmysl, který samozřejmě není úplně asi z hlavy pana europoslance Vondry. A já jsem tady skutečně proti a samozřejmě SPD je také proti budování nějakých základen tady u nás v České republice. Já vám ještě řeknu jeden takový příběh z dnešního rána, kdy se schvaloval program této schůze 40. A byl zde pokus o zařazení takového speciálního bodu, který se jmenoval, abych to řekl přesně, no, aby o vysílání našich vojáků na zahraniční mise mohla rozhodovat pouze vláda bez ratifikace parlamentem. No, z mého pohledu takovýto návrh my bychom nemohli podpořit, protože potom už si tady můžeme válčit, vláda se rozhodne, že někam pošle naše vojáky na smrt nebo podobně, nebo na nějaké další mise. Z mého pohledu je asi důležité, aby skutečně to bylo na parlamentu a nejenom na vládě, takže k tomu asi bych řekl jenom toto, že my jsme zásadně proti. Doufám, že to neprojde, protože člověk neví, jaká ta vláda nakonec po těch volbách vznikne a ona by si potom mohla dělat taky, co chtěla, že jo? Já si myslím pořád, že není to jenom pro úzký okruh lidí. Chápu jednu věc, že v některých chvílích by mohlo dojít k nějakému zdržení v případě, že by teda byla ohrožena Česká republika, musím říct. Jo.
Ale na druhou stranu si myslím, že o důležitých věcech by měly rozhodovat nejenom opozice, nebo nejenom vláda, a nebo koalice, ale měli by rozhodovat skutečně všichni poslanci. Takže z hlediska nějakého vysílání našich vojáků, myslím si, že by to skutečně mělo být pořád gesci parlamentu a nikoli jenom vlády. Já si to myslím taky. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kotane, a co takhle navrhnout zákon, který by domobrany jednou provždy legitimizoval? Ještě bych měl dotaz ohledně Maďarska. Viktor Orbán požádal státy V4 o pomoc při ochraně jižní hranice proti návalu uprchlíků. Jaký je k tomuto počinu postoj SPD? Nebylo by nejlepší stáhnout naše vojáky z Iráku, Mali a tak podobně a poslat je chránit něco, co má smysl? Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Je to pravda. Na druhou stranu my vysíláme policisty do Makedonie, máme tam poměrně početnou posádku a to samé bychom měli udělat i v návaznosti na Maďarsko. To, co mi říkal můj protějšek z Maďarska, to znamená předseda branně bezpečnostního výboru v Maďarsku, tak tam bohužel ta situace je nyní čím dál tím horší. A co se týká maďarské strany, tak to je ochotno všemi zdroji, které má, tak bránit tu hranici. Oni to říkali anglicky, říkali brutal force. To znamená maximální možnou silou. My bychom jim v tom skutečně měli pomoct, protože ten tlak je skutečně enormní a je na úrovni toho roku 2015. Jo. To nám tady jako nikdo od nás neřekne, protože ty informace třeba jsou, ale nikde se to pro jistotu nepublikuje, abychom nešířili poplašné zprávy a podobně. Ale z mého pohledu je tam nutné poslat aspoň 50 až 100 policistů, kteří by tam skutečně hlídali tu hranici a pomáhali maďarské straně, protože tady to je o solidaritě a myslím si, že ministerstvo vnitra by se k tomu skutečně mělo postavit čelem a mělo by se dohodnout s maďarskou stranou. Zatím se nic neví, jak se k tomu staví? Víte, my jsme si tady ty všechny věci vyjasňovali při tom setkání, které jsme měli. Řešili se tam i další věci ohledně kolektivní obrany a tak dále, ale tady to si myslím, že je v současnosti momentálně nejdůležitější, než řešit nějaké fake news nebo něco takového, co se tam teda mimo jiné řešilo taky. Takže z mého pohledu by bylo dobré, aby vláda a ministerstvo vnitra odsouhlasilo pomoc Maďarsku a byli tam vysláni naši policisté. Ale zatím tak neučinilo. Zatím nemám informace, že by se tak stalo. Ale je možné, že už je to v oblasti jednání. Jo? Ale vždycky si to musí projednat ten protějšek. My to můžeme navrhnout, já můžu interpelovat pana ministra Hamáčka ve čtvrtek. To je samozřejmě jedna z věcí, kterou budu dělat. Ale další věc, měla by si to projednat Bezpečnostní rada státu, protože tam jsou samozřejmě ministři. A v souvislosti s žádostí maďarské strany by to měli určitě rozhodnout kladně. Tak další dotaz tady byl od Michala z Brodu, že si by legitimizoval, tak o tom jsme se bavili s Tomem Okamurou a s panem Kobzou, v podstatě i s panem Víchem, že by se tam něco takového v těch pozměňovacích návrzích mělo objevit. Určitě my tam máme nachystané nějaké pozměňovací návrhy, takže budeme to ještě dopřesňovat a ty jednotlivé formulace, které tam jsou, tak ještě zpřesníme, aby to bylo naprosto jasné, jasné, bylo to tam napsáno nějakým zavádějícím způsobem. Tak a co se týče stahování vojáků z Mali a tam tady z Afganistánu, tak to zatím nepřipadá v úvahu, protože jsme členi NATO. No, tak to je samozřejmě vždycky na dohodě asi toho velení centrálního, koho tam potřebuje, koho nepotřebuje. My víme, že Američané se stahují z různých částí světa, protože tam momentálně nemají nějaké další zájmy, my tam zůstáváme. Možná je tam nějakým způsobem i suplujeme. Z mého pohledu skutečně by se naše armáda měla věnovat hlavně obraně České republiky a měla by mít zajištěn pro tu obranu České republiky i nějaký případný to,
jinak ženy, technické zabezpečení, ale hlavně výstroj, výzbroj pro eventuální lidi, kteří by potom měli bránit. My v podstatě po, dejme tomu roce, já nevím, 95 plus, nebo 1995 plus, tak kdysi dávno byly takzvané povolávací rozkazy, bylo tam jasně napsáno, kam který voják nebo záložák má narukovat, kde bude vystrojen, kde bude vyzbrojen. V dnešní době absolutně žádný takový systém není. Branci, kteří by měli být branci a mají branou povinnost a spadají do toho, nicméně nebyli na vojně, tak ty nemají vůbec nic a spadají právě přesně do té kategorie, o které jsme se bavili v minulé hodině, že stát nemá absolutně a ministerstvo obrany už vůbec představu o tom, kdo z těch lidí od 18 do 34 let by byl schopen vůbec udržet zbraň anebo nějakým způsobem s ní zasahovat. Jo. Takže tady na tom si myslím, že je skutečně ještě hodně práce a měli bychom pracovat a armáda by měla pracovat přesně tady na té věci, protože v případě, že na tom nebude pracovat s předstihem, tak až bude krize, tak už nic nikdo nevyřeší. Tady se ptá naše paní posluchačka Ivana o tom očkování, vy jste o tom hovořil, že jestli jsou ty migranti očkování, vůbec nejsou, paní Ivano. Ne. Ale my, tady to vyžaduje pan ministr zdravotnictví Vojtěch, aby všechny naše děti byly očkované a ty děti, které nebudou očkované, tak při jakémkoliv onemocnění i jiném onemocnění, než je to, proti čemu by očkovali, by si měli platbu ty rodiče platit sami. Tak co na tohle to říkáte, pane poslanče? No, já mám někdy pocit, že skutečně zdravý rozum se vytrácí. My jsme tady měli, alespoň tady za mě, když jsem byl já malej, tak jsem měl spalničky, neštovice, příušnice a další dětské nemoci. Normálně běžně jsem si je prodělal a loni byla epidemie spalniček v Poslanecké sněmovně. No, nechal jsem se tedy otestovat na protilátky proti spalničkám, nebyl jsem proti ním nikdy očkován a světe divce, měl jsem stále protilátky. To ovšem mladší ročníky, které se nechali vyšetřit a byly očkovány, tak už žádné protilátky neměly. Takže nikdo vám už neřekne, že když jste očkován, já nevím, dejme tomu v půl roce nebo ve tři čtvrtě roce na spalničky takzvanou hexavakcínou, takže po 7 letech už vlastně nejste vůbec imunní proti ničemu. To vám tady nikdo neřekne, protože ty očkovací látky a ta séra, která se sem nyní dováží ze západní Evropy, protože my jsme si tady svůj serologický ústav, který dělal vakcíny, tak jsme si ho zavřeli, nechali jsme ho zprivatizovat. No a teď si tady vakcíny nevyrábíme. No a když chceme vakcíny například proti tuberkulóze, no tak to musíme kupovat přes různé prostředníky, protože napřímo nám to zakázali Evropská unie nebo kdo. Nebo mají takovou smlouvu s výrobcem, že prostě nám to nesmí prodat. Jo? Takže my nemáme skutečně ani svoje očkovací látky, které měly ještě nějaký smysl kdysi dávno, které byly dělané z oslabených virů, ale teďka ty očkovací látky jsou dělané s takzvanou pomocnou látkou, kde je buď hliník nebo rtuť v těch očkovacích látkách. A máme tam takzvané homeopatické množství těch různých oslabených virů, ale někteří lidé třeba vědí, co je to homeopatikum, to se třeba stokrát za sebou ředí jakoby vodou pořád ta látka. Jo. Takže v podstatě ten virus nebo cokoliv tam bylo na začátku, tak je třeba 100 000krát méně. No a tu imunitní reakci má tedy vybudit potom nějaké to přídavné aditivum, ať se jedná o rtuť nebo o hliník nebo o nějaké jiné věci, které se do těch vakcín přidávají. A bohužel ty vakcíny nefungují tak, jak fungovaly ty staré vakcíny, které jsme měli, například na pravé neštovice a tak dále. No a co se týče těch migrantů, tak ty očkovaní a vůbec ani prohlížení nejsou. No bohužel ne, projdou asi nějakou základní zdravotní prohlídkou v případě, že je dají do té retence nebo do toho sběrného tábora, ale říkám, tam je největší nebezpečí v tom, že v případě, že by tam přijel migrant ze SARS nebo s něčím jiným, tak absolutně nikdo to tady nebude diagnostikovat, no a potom tady budeme mít něco podobného, co se k nám valí nyní z Číny. Ano. A nikdo zatím nedokáže říct, jak to dopadne, protože se to šíří poměrně rychle a ta inkubační doba, nebo vzhledem k té inkubační době, je v podstatě ta situace neřešitelná při tom provozu leteckém, který je
v současnosti nejenom nad Evropou, ale nad celým světem, tak to nikdo neuhlídá. To je konečná. To jenom, já neříkám, jako tady není otázka skutečně jako zda, ale jako my se tady bavíme o tom, kdy to bude u nás. Kdy. Ano, ve Spojených státech se to objevilo, dneska jsem to četl taky, ano. Jo, takže to je přesně, jak jsme se minule bavili, co se týká nějakého blázna, který přijde ze zbraní a za dva dny tam potom přijde blázen do ostravské nemocnice, no tak to samozřejmě žádná bezpečnostní služba není schopná takovýhleho blázna vypátrat, že jo. To je prostě někomu rupne v bedně a jde vystřílet čekárnu někde v nemocnici, jo. To bohužel prostě tak je. A to samé je s těma nákazama. To nikdo není schopen predikovat, kdy, ale že se to stane, to víme, ale nevíme kdy. Tady je další dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat, jestli by někdo z SPD nemohl požádat pražský magistrát o seznam prodejen kebabu v Praze, data otevření a jména jejich provozovatelů. A také, kdo jmenovitě tu, kterou prodejnu schválil. Zdraví, Karel z Prahy. A jenom dneska mi přišla další SMSka. Otevřela se nová kebabárna na ulici Milady Horákové v Praze. Takže další nová kebabárna, protože já jsem požádal, pane poslanče, lidi, naše posluchači, aby mi posílali, kde ty kebabárny jsou, a oni tady rostou jako houby po dešti. Jo, a já tomu tím tvrdím, že to jsou v podstatě takové předvojové buňky těch muslimů, aby tady očíhli, co a jak, až sem přem ta vlna začne taky valit. A já se obávám, že začne. Já si právě nemyslím, že to je problém jenom Prahy, tohle to je problém měst okresního formátu, protože například ve Žďáře nad Sázavou, v Karlových Varech a v dalších destinacích ty kebabárny rostou jak houby po dešti. Nemyslím si, že by tam měli narváno, to jsem se mohl přesvědčit, ale na druhou stranu by možná bylo dobré, pokud by se tímto fenoménem mohla zabývat některá z našich vnitřních služeb, protože já v tom vidím skutečně potenciální nebezpečí. My si můžeme zjistit v podstatě ve veřejných rejstřících i podle našich veřejně dostupných zdrojů, které jsou, ať se týká tedy toho portálu, kde si můžete zjistit podle čísla popisného majitele toho, kterého pozemku, po případě nemovitosti, a za druhé na ARESu, kde je ministerstvo financí, kde má svůj portál, tak tam jste schopni si vlastně i zjistit podle adresy, jaké tam sídlí ekonomické subjekty, to znamená, kdo tam podniká, a je tam uvedeno jméno, příjmení, samozřejmě, kdo je plátce DPH, tak je tam uvedeno i rodné číslo, takže tady GDPR tak úplně neplatí v souvislosti například s městskou částí některou, která by nám měla dávat informace, tak narazíte na GDPR, oni vám to nedají ze jmény a tak dále. Nicméně v těch veřejných rejstřících si to může každý ověřit, protože tam se to na to nějakým způsobem nevztahuje, protože jsou to osoby podnikající. Ale říkám, městská část tady ty informace asi jmenovitě úplně neposkytne. Ale já právě proto já to vidím jednu věc. Za prvé víme, že všichni muslimové musí dávat 10%, tedy desátý díl výdělku tomu muslimskému bratrstvu, které sice je v ilegalitě v Egyptě, nicméně funguje a vybírá peníze. A z těchto peněz byly například placení ti sebevražední atentátníci, anebo ti atentátníci těmi auty, jak byli předloni, nebo kdy to bylo na těch Vánocích v Německu, kde zahynula naše občanka, anebo předtím ještě v Nice, tak to právě z těchto peněz. Tady u nás ty kebabárny, se domnívám, nejsou moc výdělečné, a takže je otázka, kdo je dotuje. To máte pravdu. Já si myslím, že to je spíš takový námět pro některou z našich bezpečnostních služeb. Ano. A myslím si, že by se s tím mohli i zabývat, protože je to potenciální místo, kde by se mohli scházet, kde by mohli, samozřejmě neříkám to tak, že to je jasné, ale spíš bych řekl, že tímto směrem by se mohly naše tajné služby také zaměřit, protože by se tam mohly eventuálně radikalizovat. Ano,
ale to musí dát těm tajným službám podnět někdo kompetentní, protože když my jako občané to udělat nemůžeme, že? Tak zkuste, zkuste. Já si myslím, že jsme tak velice dobře posloucháni, že všechno už pracuje na plné obrátky. To je to, ano, to je taky možné. Tak další SMSka. V loni bylo 1320 sebevražd v České republice. Od roku 2009 do konce roku 2019 bylo spácháno 14710 sebevražd. Už by bylo na čase, aby se začalo projednávat ten o zestátnění exekutorů, protože toto, ty sebevraždy jsou převážně jejich práce. S pozdravím a přání hezkého večera vám oběma a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. A já jsem nedávno četl takový případ, že staří manželé okolo 70 let se ne vlastní vinou dostali do spáru exekutorů, který je připravili i o byt, o všechno, takže oni společně se oblekli do svátečního a společně skočili z mostu pod prodíždějící vlak. Takže exekutoři. Já vím, že mi SPD tam se snaží prosazovat novelu zákona o exekutorech, ale zeptám se vás, pane poslanče, stejně jako Leoš Budský. Nestálo by za to, aby se exekutoři stali státními úředníky, to znamená tabulkovými úředníky, bez toho, aby byly výše vymáhaných prostředků ovlivňovaly jejich příjem. Nestalo by za to za upřemýšlení? No, to mi právě přesně v tomto znění, jak to říkáte, tak to bychom velice rádi, my jsme to měli i v programu zestátnění exekutorů. Mm-hmm. Je to skutečně asi jediná šance, jakým způsobem jsme schopni tady toto ošetřit, protože jak vidíte, tak i ta místní příslušnost toho exekutora k tomu exekuovanému, tak obvykle to je na druhé straně republiky, aby se tam, aby ti exekuovaní nemohli toho exekutora jak se obtěžovat. Jo. To tady byl ten obludný případ z Přerova a tak dále, což byl jeden z exekutorů, který tedy jako skutečně ten byl takovým způsobem vyhlášen, že to bylo naprosto strašný. A říkám, my se to snažíme prosadit, ale co se týká nás jako opozice, tak my taháme za ten kratší konec toho provazu. Jo. To je právě nejhorší, že některé ty tisky, které bychom chtěli prosadit a které bychom chtěli, aby se projednali na plénu poslanecké sněmovny, tak nám tam prostě vláda nebo organizační výbor ani nezařadí. Já bych se tady velice rád zmínil o jednom sněmovním tisku, který jsme dávali někdy na podzim. Je to v podstatě sněmovní tisk, který by měl jaksi zavést transparentní účty u neziskových organizací ve chvíli, kdyby přesáhly 5000 eur. Jo. A chtěli jsme to teda, aby mohli přispívat těm organizacím neziskovým pouze bezhotovostním převodem. Jo. No a já si i myslím, že to byla možná i odplata, ta antikampaň, která proti nám byla vedena v souvislosti s těmi domobranami, jak to bylo podáváno, protože vlastně ty neziskové organizace dokázaly dosáhnout toho, že vláda náš návrh, a teď se podržte, neprojednávala půl roku, rok nebo dva roky, ale vláda ho projednala za 13 dní od vložení do systému. Hmm. Si to představte, tu rychlost. Už je k tomu samozřejmě i stanovisko vlády a to stanovisko je normálně nesouhlasné. A teďka si představte, jak to zdůvodňují. Jo. Vláda má zásadní pochybnost o souladu předkládaného návrhu se zákonem a právem EU, jo, který zakazuje omezení volného pohybu kapitálu mezi členskými státy. Prosím vás, jako čím my bráníme transparentním účtem tomu, aby se tady pohyboval kapitál. Navíc tady píšou teda, že nedovolujeme jako dávat vklady v hotovosti ze zahraničí. No tak já si nedokážu představit, že sem teda přijede někdo ze zahraničí s igelitkou, vysází tady 10 nebo 20 tisíc euro někam, prostě někomu jako na stůl a odjede. A nebo že to ponese teda v krabici od vína, jo. To už to teda bylo, víme, jak to dopadlo.
Momentálně se řeší matrace. A protikorupční vláda, jakou teda ANO se pasuje být, no, tak vlastně z mého pohledu, jak si jednak podporuje naprosto bezostyšně, naprosto korupční jednání, kdy sem tedy bezhotovostně někdo může něco nosit. Zakazuje tedy transparentní účty, které jsme my chtěli. A navíc my jsme tam upozorňovali, že je možné tímto způsobem přes neziskové organizace prát špinavé peníze. No takže tady ta vláda to vlastně podporuje, praní špinavých peněz. Jo? No a navíc jako zdůvodnění tady píšou, že komise EU proti Maďarsku zahájila řízení pro porušení SFEU, jo, a předložila k soudnímu dvoru Evropské unie. Takže místo, abychom se přidali k Maďarsku a udělali to stejně jak Maďaři, ano, a ty tam Maďaři teda mají to udělali, něco daleko horšího, ano. Maďaři totiž ještě navíc tu částku ze zahraničí zdaňujou nějakým procentem, já nevím jakým, abych nekecal, ale zdaňují to nějakým procentem poměrně vysokým, to je první věc. Za druhý chcou, aby ten účet byl transparentní, to chceme taky. No a za třetí tam mají sankce. My tam žádný sankce nemáme, my chceme jenom, aby měli transparentní účet. A přesto, jak vidíte, je to teda asi úplně neřešitelný. No a teďka si představte, že vláda je toho názoru, že navrhovaná právní úprava může zasahovat do základních práv chráněných listinou základních práv a svobod. A to konkrétně práva na svobodně se sdružovat a vlastnického práva soukromých subjektů. A návrh zákona by mohl odrazovat neziskové organizace v získávání finančních prostředků ze zahraničí a tím omezovat jejich schopnost vykonávat svou práci a plnit účel, pro který byly založeny. Pro boha, pokud něco někomu dávám, tak je snad úplně jedno, jestli mu to dám na nějaký skrytý účet nebo na nějaký transparentní účet. Jo, tady vůbec jako my jim žádný vlastnický práva přece jako vůbec nebráníme, jo. No, takže vláda to normálně shodila ze stolu, tak jenom chci, aby posluchači věděli, jak protikorupční a jak transparentní je tady ta vláda, jak to má teda v tom jejich programovém prohlášení a že teda absolutně vůbec jako neřeší věci, které by mohly ohrozit bezpečnost státu, protože praní špinavých peněz z mého pohledu, jako vy, když si jdete jako normální občan vybrat ekvivalent 1000 euro, tak musíte k tomu dávat úplně všechno. No a když vám někdo pošle 5000 nebo donese v igelice 5000 euro a víc, tak to není problém. Tak to není praní špinavých peněz, je to prostě kapitál, který se pohybuje po EU. Tak taky tomu nerozumíte, pane Kapale? Nerozumím tomu taky, takhle rozumím tomu. Protože oni by tímto způsobem omezili bezostyšné vměšování se do politiky neziskovým organizacím, které dostávají ty peníze ze zahraničí především, a oni si to nemůžou dovolit právě proto, že je drží celou tuhletu vládu, drží Evropská komise za krk. A to jsem slušný s tou tělovou nebo tou částí těla. No, teďka si představte teda, jo, my jsme tady to dali, podali jsme to do systému a za 13 dní je to vyřešené, je tam zamítavý stanovisko. Ano, ano, ano. Proto já si i myslím, že ta antikampaň, která byla vypsaná, na nás byla vypsaná nějaká odměna, tak ta antikampaň, která se proti nám potom strhla, ne sice kvůli tady tomu zákonu, ale kvůli tomu tisku 669, tak z mého pohledu to je skutečně naprosto účelová a věděli, že tohle je prostě přesně ta struna, na kterou budou lidi slyšet. A začala to tehdy vlastně paní redaktorka zpráva, se kterou jsem telefonoval. Ta paní redaktorka mě tam něco podsouvala. Já jsem jednoznačně říkal, že to tak není. A ona přesto napsala titulek, který byl naprosto zavádějící. A je úplně jedno, co ten novinářům řeknete. Ano, přesně tak. Vy jste čestná výjimka, pane Kapala. Vy jste čestná výjimka. Ale když říkáte něco někomu z mainstreamového média a řeknete mu něco naprosto jednoznačně, tak věřte tomu, že co se mu hodí, napíše, a co se mu nahodí, nehodí, tak si napíše přesně podle svýho. No přesně, to mě na tom strašně vadí. A to je proto, že už od roku 89-90, tak do roku 90 bylo uzákoněná autorizace. To zase lidi, kteří nedělají novinařinu, tak to nevědějí. Jeden z prvních zákonů, který prosadil Venca Flaška Havel, tak byla zrušení autorizace právě proto, že ti novináři už nemají povinnost těm
kázajícím nebo interviewovaným osobám předkládat text, který je potom otištěn nebo jinak prezentován. To se zrušilo, no a oni si můžou beztrestně psát, co chtějí. Sice podle tiskového zákona má ten člověk, pokud se cítí dotčený, právo požadovat omluvu, a to na stejném místě a ve stejném rozsahu, jako byl uveden nepravdivý článek nebo nepravdivé informace. Ale zkuste to od někoho dostat. Když je to velký médium, dneska to jsou ty média internetová, silné, tak se s vámi nikdo bavit nebude. Bohužel je to tak, proto já tvrdím jednu věc, já zásadně jsem odmítám, že jsem byl zván do těchto médií, já to zásadně odmítám a říkal jsem už Okamurovi a Jirkovi Kobzovi a se, co jsem se bavil, nikdy nechoďte do médií, kde se nevysílá živě. Pouze do živých pořadů. Tam se nemůže nic upravovat. Tam se skáče do řeči, ale upravovat se tam nic nemůže. Všude jinde se to upraví podle svého a podle zadání. Tak to je. Mně se to stalo taky, že jsem dával něco přetočeného pro ČT a samozřejmě z těch 4 vět, které jsem jim řekl, nebo možná 5 vět, tak si z toho sestříhli asi 8-vteřinový shot. Ano, přesně tak. Sice tam byly vidět prostřihy, ale zase samozřejmě to potom, a dokonce bych řekl, že to bylo to video použito i Fironetu. Ty střihy tam byly jednoznačně vidět, že to se stříhali, ale tehdy Ironet taky řekl, jo, to je panečku a blbě to řek a tohleto. Ale už nikdo neví, nebo takhle, už nikdo jako nestudoval, že skutečně to bylo sestříhaný a že tam byly vybraný asi z 5 nebo 6 vět, které jsem řekl, tak bylo vybráno asi 10 slov. Jo. Přesně tak, tohle to je známá praxe, proto pouze do živých pořadů. Pane Radku Kotene, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas, že jste kvůli Svobodnému rádiu a posluchačům Svobodného rádia utekl ze sněmovny. Doufám, že nebudete mít za to průšvih. No, tak já jsem se samozřejmě klasicky legálně omluvil. No, jasně. Se můžete omluvit z nějakých důvodů, jdete do médií a podobně, takže já jsem se samozřejmě klasicky omluvil na tu poslední hodinu jednání a byl jsem velice rád, že jsem to stihnul, protože musím jet do svého bytu na prosek a musím se tam nějakým způsobem ještě připravit. Já jsem strašně rád, pane Kapale, že jsem u vás byl. Taky jsem rád, že jste měl ve 20 hodin přestávku, protože já jsem si dal kousek tlačenky, kterou jsem si koupil z cibulí a jsem maximálně spokojený, že jsem jí stačil v těch 8 hodin sníst za tu 4 hodinu, takže jsem rád i za tu přestávku a teďka už jsem s plným bříškem a jsem maximálně spokojen a jsem strašně rád, že jak si posluchači měli tolik dotazů a že jsem tady mohl u vás být. A já se jenom omlouvám všem, na které se nedostalo, protože jsme to nestihli. Jinak, pane Kotene, já tam mám ještě jednu prozbu, ale já vám zavolám teď hned po vysílání, jakmile to předám, to znamená zhruba za 3 minuty, 4 minuty. Ano. Potřeboval bych tady s mi jeden... Potřebuju se s vámi domluvit něco od našeho posluchače a nechce to přes éter. Dobře, dobře. Takže díky za to, že jste tady u nás byl. Já se zase po čase ozvu, až budete vědět něco nového o tom zákonu domobraneckém. Až už se to začne projednávat, tak si zase o tom uděláme pořad a probereme zase všechno možné. Takže děkuji, mějte se krásně. Taky. Ať se vám daří celé SPD i vám osobně a dobrou noc. Nashledanou, dobrou noc. Tak vážení přátelé, my si dáme teď Jarka Nohavicu, jak po něm jdou, a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji taky dobrou noc.